Ahoj lidi, já vás zdravím a jsem tady z té mapky, kterou budu točit s fanouškama. Teďka jsme to tady s jedním zkoušeli, ale nešlo nám to vůbec. Nějak přes tu laňku se sem připojit. Tak já to zkusím teda takhle sám a potom uvidíme, jak se dostaneme daleko s někým. Takže takhle hard a jdeme na to. Tak teďka by mi to mělo naházet ty věci, protože už jsem si to zkoušel. Tak, Unbreaking a Infinity. Tady máme co? Unbreaking. Tak, providíme nějaký ty goldíky a tak. Jo. Tady je teda ten shop, který jsem vám ukazoval, akorát teďka nevím, proč jsem tam vlez, když vím, že nemám žádný ty. Žádný nic. Teďka Next Wave. A uvidíme, co. Uvidíme, co z toho bude. Zombies. Krát 3. X3. To znamená, že přijdou 3 zombíci, nebo co? Teďka mě to portlo sem a mob level 1. Wow, to nejsou 3. Aha. Jo, už mám 2 goldy, 3, 4, 5. Za každý 2 zombíky 1 gold, že by. Ale řekl bych, že se mě zatím docela kosej, protože už nemám moc životů. Oh, a tady je strana té zdi, už tady byl konec, co? Za chvilku potom. Hop. Oh. Tady se fakt musím koukat na všechny strany. Aha. No, řekl bych, že tady ta mapa je fakt uspůsobená pro více hráčů, protože ty zombíci se mi nezdá, že by se zatím nějak už začínali nespavnovat, ale že už by jich tady bylo míň. Nevím, jestli třeba teď už se to nezastavilo, ale fakt nevím, protože 14 goldů to podle mě ještě není moc, co? Nebo jo? Wow, lag. Rychle do shopu. Portni mě. Nebo to dáš po vlně. To je možná až po vlně, co? 10 sekund to go. Aha. Teďka hlavně nezemřít. Já už nemůžu běhat. Co to je? Required equipment, to já ale nechci, já chci se portnout. Já chci do shopu rychle. Shop is now open for business. Výborně. Aha, upgrades. Give gold, co to je? Give player 1, give player 2. Aha, ale to jsou givy, tak to bych asi neměl, že ne? Co to je? Ultra kill, 25 goldů, double. Overheal, jasně, upgrade, ale kde jsou nějaký ty? Defense, za 50 goldů, kde jsou nějaký jídla, sakra? Kde jsou nějaký jídla? Jídlo je tady maximálně tak, ale jinak žádný jiný nemám. Takže asi to uděláme takhle, protože tady to není, že jo, nějaký cheat, protože tady to buď já jsem to nějak nedomyslel, nebo to autor nedomyslel. Protože vážně nevím, kde se tady dají kupovat jídla, bez toho to prostě, že jo, nepůjde. Takže asi, když to s někým budu hrát, tak prostě si asi givnem nějaký jídlo, protože a poněvadž to prostě, že jo, nepůjde takhle bez jídla. Hele, wave 2, už je tady wave 2. Spider, jo? Teďka tady na nás půjdou spidři, no tak to není moc pěkný. Budu asi ještě o něco nepříjemnější, aha. A už jsou tady. Už jsou tady spidříci, hop. No pojďte kamarádi, pojďte. Ale já si vás dávám na 2 rány, no zombíky si nedávám na 2 rány, co? Vás, jo? Ale zase jste víc nepříjemný. Takový skákavý jste. Ale... Jo, lukem si vás dávám dokonce na jednu. No tak to je dobrý. Aha, už ne? Nebo jo? Já nevím. Teďka bychom se tady snad mohli nafarmit nějaký ty goldíky. Wow. Teď tomu se nějak nechce zemřít. Přitom to byl taky level 1, spider. Líbí se mi zatím tady ta mapa za tu dobu, co to hraju, za tu chvilinku, co to hraju, se mi líbí hodně. Ale nelíbí se mi, jak pořád po mně skáčou. Tak, jinak kdyby náhodou někdo věděl, jestli tady dá koupit jídlo, nebo jestli prostě jsem se tam třeba na začátku někde nevzal jídlo, fakt nevím.
Ale mě vyhodili, protože bez jídla to prostě nepůjde, že jo, to jsme viděli. 10 sekund to go, rychle si potřebuju nabrat nějaký ty a potom se teda do defenzu, protože s atakem to zatím zvládáme. No to ještě asi nebylo to, to ještě, ne, sakryš. Aha, a teďka jsem ty stejky nepotřeboval vůbec, tak já nevím. Jsem blázen nebo co? Zase mi to dalo nový, když nevím proč, protože stejně, že jo. Je to zbytečný, bych řekl, teďka jestli budou kostové, tak to jsem v prčicích. Upgrade, 50 všechno stojí, Co je tohle? Jo. Agility, defense a attack, no. To by mě potom zajímalo, jak to bude vypadat, jestli mi to přidá třeba nějaký brnko na mě. Nevím, nevím, vážně jsem to nehrál. Ani trailer jsem pořádně neviděl. Ale od diska prostě, tak to jsem věděl, že to nebude nic špatného. No jo, Skeletons, tak to bude, to už bude ostrý test. No, tak jdeme na to, no. Tak pojďme, Skeletoni, pojďte do mě. Pojďte do mě, já půjdu do vás, tak. No, těch tady aspoň bude míň, když to zatím nevypadá. No, a oni jsou kostové docela nepříjemný. Tak to není dobrý. To není dobrý. Jdou po mně, kostlivci jdou po mně. Respawn. A ztratil jsem 25 goldů, jo. No a teďko mě to takhle vrátí, jo. Počkat, tak tady dá se zemřít, nebo se nedá zemřít, nebo co teda, co teď? Jo, ale hele, něco jsem vlastně si zapomněl koupit. Něco jsem si už mohl koupit, a to je Abilities, a to je... Kill all mobs, to je ono. Ultra kill, return, tak. Next wave, zkusíme to. Zkusíme to, co to udělá, zkusíme, co udělá next wave. No a co jako? Doufám, že jsem si nenaspawnoval dvakrát, ty. Skeleton krát tři. Noobcraft One Purchased Ultra Kill. Mob level 1. Fight. No a co ten Ultra Kill? Jako ten se použije kdy, nebo ten se nepoužije, nebo ten už se použil, nebo já nevím. Ten už se nejspíš použil, jo? Jakože jich je tady míň, nebo co? To je blbě udělaný, jestli už se použil. Třeba na začátku té vlny. To se mi potom... Ou, snajpři. Hoší. To se mi nelíbí. Oh, to se mi nelíbí, jak po mně jdete. To se mi vůbec nelíbí. Já chci nějak použít ten ultra kill. To mi ani neříkej, že už jsem ho použil na začátku. Ne. No nevadí, tak já myslím, že tady se v tom případě buď nedá umřít, nebo já nevím, ale jak sami vidíte, tak je to hodně hard a uvidíme, no. Uvidíme, jak, no tak shop na shop nemám, že jo. Uvidíme, jak to potom bude vypadat s těma, ještě jednou to můžeme zkusit, uvidíme, jak to potom bude vypadat s těma hráčema, no, ostatníma. Který snad nám to potom půjde, snad to potom zprovozníme. Protože jinak, jo, tady proto, jasně, proto tady jsou ty koláčky možná. Hele, možná, že je dobrý si takhle držet u jedné věže, že bychom každý měli jednu věž. A vždycky ty naspavnovaný moby zabíjeli takhle. No, nevím. Ale i tak docela dostávám. Wow. No. Tak to bude potom hodně hard. Já vám děkuji, že jste se podíval na tady to video a doufám, že se tady tímhletím ještě víc těšíte na to, až to budu hrát s někým, protože jak vidíte, tak to vůbec není jednoduchý. Já se s váma loučím, ahoj.